Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem z The Sims 4. My zde máme kalbu. Jo, i když kalbou bych to nenazýval, to vypadá, že to je taková party u suchánku, u sucharů a u, no, u nuďasů. Já si tady jím něco a máme nějaký cíle, abychom splnili teda jaksi tu party. Musíme vyprávět vtipy, musíme zajistit, aby simíci současně hráli hry, což bude docela zajímavý vzhledem tomu, že nic takového tady nemáme, tak to se nám asi splnit nepodaří a musíme jíst. Sníst sušenka. No já jím sušenku, tak to by mělo být snad v pohodě. Tak to spustíme. Takže, jestli se nám to teda... Jo, to se nám spustilo, super, tak oni si berou ty sušenky. Tak, a já někomu budu muset říct vtip. Tady řekneme vtip... někomu tady řekneme vtip třeba. Evě náprava... Jo, to je Eva, já jsem ji úplně nepoznal, jak... Jak je trošku stará, no. Hele, sem, nazdar sebe. Jsem Winchester. Aha, jo, oni musí, jasně, oni musí jíst, tak to jo, vyprávět vtip o mimozemšťanech, řekni vtip, on jde mít nádobí. Tak, řekni mi vtip, a měl jsem upíc asi dort, co? Takže dát si večeři vařit, dát si, kde to je, vařit, tady, vařit, čokoládový dort, tak. Řekne... Ježiši, chytli záda zase. To je hrozný. Ach jo. Nevím, co bude teda snaží, jestli našetřit těch 1500 bodíků, mám 680, no. Říkají ten vtip, kurňa. Strum. Tak, řekl vtip. A ještě řekni, zapauzuj to, tak, ještě řekni jeden, řekni ho tady třeba Elize. Probírat klepy, děkuji, probírat herní strategie, ne, tak to řekni Kořenkovi. Vtip o Marťanech, dobrý. Vtip o Marťanech by se mohl líbit. Takže, dělej. Řekni mu ten vtip a divaři dort. Vtip o Marťanech a plechovce. Super, se povedlo a na to kašli na pokec a divaři dort, protože zajistěte, aby měli simíci flirtovní náladu současně. Cože? Možná díky té hudbě asi. Aha, se mi to podařilo, ani nevím jak. Někdo mi tady leze ke kompu, hele, holka, to ne, jako to moje schovaný tajný složky s lehtivýma materiálama. Co tady procházíš fora nebo co jako? Dobře, takže dělej, vař ten dort. Hupsapsa. Hupsapsa? Co děláš? Vař dort. Jaký hupsapsa? Jsem Winchester tady paří, tyjo. Hele, Evo, ty moc se nehejbej, nebo tě chytnou záda už. Už se nepo... Co tady jako... Hele, ale přišel Bob Kokotovič? Nepřišel, co? Pozval jsem ho vůbec? Hele, tady je Bob. Je to Bob? To je Bob? Není to Bob? Není to Bob, to je nějaký jiný blondiák. Co jsem udělal? Něco jsem udělal. Kde ten dort? Tady je dort. Pojďte jíst dort, svolat k jídlu. Hej, lidi, dort. Berte dort. Jo, vidíš, ale já nemám židle, co? No, vám je to vlastně úplně jedno, vy si posedáte. Joho, snědli dort. Teď ještě otázka, jestli to přežijou. No, takže, aby hráli současně hry, no, to bude zajímavý, protože já nemám nic, co by je jaksi... co by mohli hrát, jakože, že jo, no, tak máme tady nějaký místnosti, dětský pokoj, něco na hraní, předmět podle funkce, pro děti, spotřebiče, pohodlí, aktivity dovednosti, že by, jakože šachy, že by jsme tam dali,
Rekreace, rekreace. To ne, to ne. Herní stolek, koupíme herní stolek. Kdo mi dává dort na zem? Jaký čuně? Mohli bychom ho dát sem třeba. Tak, máme herní stolek. Jo, ale já nemám židle. Bože, židle. Židle, židle, židle. Potřebujeme nějaké židle. To bude tady co? Asi pohodlí? Pohodlí? Židle? Kolik stojí? 90. 90 a 50. To už není takový rozdíl a tyhle se mi sem aspoň hodí. Jsou stejně velký, co? Stejně... Jo, jenže to já sem nedám. Takže... Tohle dáme někam do háje zatím teda. To bychom mohli dát sem třeba. Co já můžu dát k té stěně, kurník? Je to tam. Budíš? Budíš? Takhle. Takhle, takhle, tak. A budete hrát hry. Přestaňte mi odkládat ty talíře na zem. Blá. Hrát karty s kořenkem si zahrajem karty. To vypadá fakt jak Anonymous, ty bláho. Co ta mumla? To je nějaká hotová. To je možná z tohohle. Hele, ještě uklid tohle. Prve než si to. A nebo bych to mohl o to, o šulit, protože jak koukám, tak se mi to... Aha, nemohl. Že se mi to přičetlo, ještě aniž bych začal hrát, tak jsem myslel, že to... Že naklikám třikrát po sobě a... Někomu smrdí nohy. Uklidit. No, zahraj si s ním. To bude druhej, ne? Nebude. Jo, je, dobrý, super. Paráda. Já tady uklízím, jak idiot. Sem si povídá pro sebe. Ještě někdo přišel? Nepřišel, někdo odešel, ne? Nikdo neodešel. Dobrý. Sem paří. Doufám, že se mi nerozfláká rádio. Tak. Hele, tak to uděláme takhle, hrát karty s sem a ono se to přičte a bude to v pohodě. Ne? Přičte se to, že jo? Vyhoďte je. Jo, počkej, to je současně. Aha, už to chápu. Už jsem doma. Nesem vůl. Současně. Tak, čtvrtá židle. Tak, dělejte, někdo si přisedněte. Seme, přestaň kecat o žrádle a hraj karty. Dělej, máme na to už jenom hodinu a půl. Kam jdeš ty? Hrát karty s Dalibor a Malcolm. Protože Seme je neschopnej. Holky si tady tancujou. A teď mi tam sem vlezl. A pustil si bednu. To není na koukání na televizi, ty. Vypadni. Kazíš mi to Seme. Dělej. Jo! Osvojená. Hraví současně. Jak to docílím, ale aby byli hraví současně. Jeden je hravej. Tady dělá kliky. Dovednost logika, která umožňuje hrát karetní hry a šachy, používat vědecké vybavení, zvyšovat této dovednosti, zvyšovat šanci na výhru a domyká nové interakce s mikroskopem a observatoří. Aha, to mě úplně nezajímá.
tak jak to, že ti dva nejsou hraví, když hrajou? Koukám, babi se tady baví sami a jsem se s nima baví. A my se bavíme tady. No tak jako asi to nevyjde, no, jak to tak koukám. Bavit se. Přátelské, veselé. Vyprávět vtip o mimech. To je ale hravý, ne? Aby se bavili. Jak zajistit, aby byli hraví? Teď tam hrajou karty sám, no, tak to je skvělý. Je fakt nějaký divný tenhle člověk. Tak to nám nevyšlo zase. Já jsem se měl bavit s hostama, co? Asi hlavní cíl hostitele se baví s hosty. Jsem to neviděl. Viděl, no, nepřehlíd. Večírek neúspěch. Tak táhněte domů všichni. Všichni domů. Směra do práce, jdu. Konec party. Tak. S Bohem. Koupil jsem tady stůl na karty. To je, nevím k čemu. Tak. Co, umít si ruce? WC ne, a jdeme spát. Tak, šup. Co chce? Zvýšit si úroveň dovednost psaní, říct vtip. Má nějaký sny ještě divný z toho. Práce za 5 hodin, za 4, za 3. Jsem vyspaný. 2, v kolik vlastně jdu? V 8, co? Takhle vstávej už, ale. Tak, použít. To nepoužije, když on jde rovnou do práce. Se v té práci počůrá. On se v té práci určitě počůrá. Chudák. Chudák malej. Dostali jsme prachy za knížky, super. Kolik jsme dostali? Docela dost, asi 5 kilčo, ne? Tak nějak. Taky nechápu, proč se tady nepíše celková částka. To by taky mohlo třeba, ne? Jako, abych to nemusel furt počítat. Dobře, no. Tak máme to. Tak máme nějaký prašule. A dostali jsme ještě 4 kila za práci naši, no. Ale došel si v práci. Vařit, podávat, uvařit gurmánské jídlo. Uvaříme si gurmánské jídlo, což bude desert z ovoce a jogurtu. Salát caprese. Dáme si desert jenom. Jedna porce. Tak. Dále. Se potřebujeme trochu bavit a trochu se umýt. Jdeme do práce teďka? Máme úplný volno, krásný víkendu, tak půjdeme někam kalit asi. Musíme něco dělat. Koupit bar, on si chce koupit bar. Zvýšíme úroveň dovednost psaní. Tam je 100 bodíků. Procvičovat. Ale to se mu zvedne, i když bude psát knihu žánru, že jo? Scénář. Super, napíšeme scénář. Dělej, dovař to. Ať jdeme psát a zvýšíme si dovednost psaní. Další úroveň, gurmánské vaření, super. Sněz to, fajn. Dělej, abyš psát. Už to nech, abyš psát. Když nám to zmizí. Dělej. Jak jsme na tom s dovednostma? Vůle ublížit, budíš. To je mi úplně jinak, se to bude jmenovat. A to je 6, to mám takhle nízko, jenom 29%. To možná stínu celý ten scénář napsat a ještě třeba něco k tomu. Můžeme psát asi celý víkend rovnou, ne? Protože stejně máme volno, tak aspoň tak.
A co v té práci? Tady je potřeba okrát zvýšit výkon. A sami si vydat 4 knihy potřebuju, tak to je taky pravda. To je taky pravda, to taky potřebuju psaní. Šťastný. To je úspěch. Daniel zapsal celou knihu, najdete ji ve svém inventáři. A teď hraje hry. To je krásný. Hele, běž ještě na ten záchod a jdi si dál procvičovat psaní. Psát, procvičovat psaní. Ne, procvičovat psaní. Zastav to, kurňa. Psát, napsat knihu v žánru povídka třeba. Budíš, to je úplně jedno. Tak. Fikce na fotopapíru, jo, třeba, to je úplně jedno. Potřebujeme zvednout to psaní, už jsme dostali 10 budíků a to už bychom pak měli mít. 740 máme, tak budeme mít 840. Tento simulink si přepsat knihy a stát se slavným autorem, potíží simáci, dokáží život zachytit v knihy. Simáci, tyjo. Ty jsi taky simák. Jak jsme na tom s tím psaní? Ty jo, 44, to leze pomalu, hrozně pomalu to leze, ale to je nuda, co? Potřebuje spát a něco hrát, bavit se. A já potřebuji ale vydat ten scénář. Publikovat vlastním nákladem, prodáme to vydavateli pak. Tak. Ze scénáře by mohly jít větší prachy, ne, si myslím. Možná. Uvidíme. A dopsal další knížku. Tak to tam taky hoď. Tak. Jdi spát. Jak jsme na tom s tím psaním? Co to je? S někým si popovídat. Tak ještě nechoď spát. Povídat si s... třeba sebou. O půlnoci, to mě pošlo někam akorát tak. Samozřejmě, že mě poslal někam. Ach jo. Budeme muset... Už je to venku, Daniel teď dostane průměrný honorář. Dobře, dobře. Co je, spím zavoli později, chudák. Tak, potřebujeme se bavit ale trošku. Potřebujeme se taky trošku bavit. Budeme asi čučet na bednu, ne? Tak už to ukončí. Má strašný hlad. Dát si snídaní. Palačinky. Dáme si palačinky, mám chuť na palačinky. Tak, udej si palačinky a pak se koukej na bednu. Sledovat kanál. Sledovat. Komedii, potřebuje zábavu, tak bude sledovat komedii. Tu kuchyň taky potřebujeme nějakým způsobem předělat, upravit, vymalovat, zlepšit. Ono tady se úplně nabízí krásně udělat tu takhle druhej ten, takhle to rozšířit celý. A ono by to šlo rozšířit i sem. Já nevím, jak je to tady moc... Jo, sem by to už rozšířit, ale nešlo, no. Tady už nemáme pozemek. Sem by to šlo rozšířit. Tady to bude krásně úplně nástavba rozšířit. Takhle protáhneme ten baráček až sem. Takhle celý to protáhneme. Tu kuchyni třeba taky protáhneme. A tady uděláme... Já bych ji protáhl, ale zmenšil. Že bych ji usekl, posunul ty dveře sem. Ty dveře posunul o jeden kus. A takhle to skrouhnul, jsem udělat výlez na tu zahradu, tady udělat nějaký to sezení a nějaký ten grill a takhle. A tady to takhle protáhnout a udělat tady další místnost, něco tam udělat, pracovnu nebo něco takového, obývák, který může být takovýhle. A verandu samozřejmě taky protáhneme, aby byla tak nějak jako vycentrovaná, teď taky useklý. No uvidíme, máme $1,297 a myslím, že s tím asi nepochodíme. Otázka je, jestli to budu chtít dělat postupně, anebo to uděláme pak všechno najednou, až budeme mít všechny prašule, protože... Můžeme to dělat asi postupně. Nemá možná cenu to
čekat s tím, až... Vaření furt, prostě, vaření furt leze nahoru. Co to je za dramatickou hudbu? Tak, hlad už je to v pohodě. Nějaký veselej. Vrhnout na někoho šílený pohled. Wow, ok. Jdi na záchod, ne? Co tam stojíš? Tak, a budeš psát knížku. Komediální. Psát vtipy. Vůle ublížit 177 a fikce na fotopapíru 86. No tak dobrý, no. Tak lepší než drátem do oka, ne? Už máme 2000 peněz, tak to je fajn. Co to je za úroveň? To není psaní, to jsou vtipy, ne? Komedie. No jasně. Takže teď napsat knihu pro děti scénář. Hravá kniha. Už to zmizelo, sakrejš. Na vtipy kašli. Šílená moda a nahota. Jo, to je hravý. To je hravý až. To bude muset uklidit. Kdo mu volá? Denisa Vrabcová by se ráda přišla na návštěvu. Tak jo, tak pojď, Denisko. Denisko, pojď na návštěvu. Hele, Deniska je na návštěvě, sakra, zapauzuj to. Nazdar. Co chceš? Jsi nějaká skleslá holka. Píšu knížku. Rozradostní den, je nějaká skleslá, tak ji rozradostníme den. Ale asi když napíšeme knížku. A on dokáže objevit si najednou, tak to je fajn. Myslím, že jsme toho udělali dneska až. Kolik máme to psaní? Už to za chvilku bude, 72%. Tak snad se to povede. 100 bodíků, to je docela dost. A party byla neúspěch. Úspěch, neúspěch, no. Bylo to... Ale psaní máme nějaký. Nový román. Jo, on už to dopsal. Aha. Tak to pojď vydat. Prodat vydavateli, tak. Každopádně, ale už víme tak nějak zhruba, jak na ty párty, oslavy, narozeniny a takhle. Ty narozeniny byly, to byla hotová katastrofa. Teda narozeniny, no narozeniny vlastně, tohle byl jenom takový večírek. Narozeniny byly hrozný, ale tenhle večírek už byl lepší a snad příště to bude úplně v pohodě. Ovšem stále platí náš úkol, a to nazbírat 1500 bodíků na elixír mládí pro Evu. Protože s nám holka z ničeho nic zestádla a budeme potřebovat jí zase omladit, jestli s ní budeme chtít být. My jsme na tom jak? My jsme na tom tak, že za chvilku budeme důchodci. Otázka je, jestli si ten elixír radši nenecháme pro sebe. A nebo bychom mohli Evu nastěhovat k sobě domů. Bejt s ní prostě normálně, počkat až umře, a aspoň bychom měli, to je hnusný, no, ale aspoň bychom pak měli ducha. Aspoň bychom pak měli ducha a měli bychom záminku, proč si zvát domů odvedle lovce duchu Sema a Dina Winchestera. To je taky možnost. Tak ještě zapřemýšlíme, jak to bude. Ale pro dnešek to bude všechno a za tady poslechu příjemného rozhovoru mezi, jak se vůbec jmenuje, Vrabcovou, Denisou a mnou. Já vám děkuji za pozornost a díky, že jste sledovali tohle video. No a my se zase uvidíme někdy příště. Tak čau.